Výtěžek z kabelkového veletrhu přispěl téměř 23 tisíci. V příštím roce by se charitativní akce mohla opakovat. Dětské hřiště na Laguně je až do odvolání uzavřeno. Musí projít po zaplavení revizemi a úpravou dopadových ploch, které jsou stále značně podmáčené. Operní pěvkyně Gabriela Beňačková zahájila letošní cyklus setkání žánrů v Přerovském městském domě. Ten letos čítá 5 koncertů. Dobrý podvečer u středeční premiéry Přerovských aktualit s datem 9. října. Výtěžek charitativního kabelkového veletrhu je znám a tento týden byl předán příjemci, kterého pomohla vybrat Přerovská charita. Paní Jana zaujala zejména svým životním příběhem. Pečuje totiž sama o vnuka, o kterého matka nejeví zájem. Lidé, kteří si přišli vybrat na veletrh kabelku, jí v těžké životní situaci přispěli téměř 23 tisíci korunami. Kabelkový veletrh byl v Přerově dříve organizován deníkem, naposledy před covidovou pandemií. Letos se ho po několikaleté pauze ujala Galerie Přerov, ovšem do poslední chvíle nebylo jasné, jestli si lidé kabelkový veletrh budou pamatovat a zda se podaří nashromáždit dostatečný počet. My jsme tady teď 2 měsíce sbírali kabelky, které se museli vytřídit, protože ne úplně třeba všechny jsou použitelné, prodejné. Bralo se skoro k 1000 a prodalo se kolem 500 kabelek potom na místě samém. Prodejní artikl tedy nakonec byl v hojné množství a charita měla zodpovědně vybrat vhodného příjemce. Těch lidí, kteří by potřebovali takový příspěvek, je celá řada. Charita vlastně má vždycky takový záměr z Tří králové sbírky na přímou pomoc. Věnujeme tomu obvykle 100 000 korun, ale nikdy tady ta částka nestačí. Takže jsme vděční za jakoukoliv takovou charitativní akci, kde lze získat nějaké finanční prostředky na takovou tu přímou pomoc lidem. Paní jsme vybírali samozřejmě i podle toho jejího životního příběhu, protože je to obětavé, když babička se ve svém věku a se svými zdravotními problémy ještě dá na to, aby vychovávala teenagera. Charita toho nejpotřebnějšího vybírala z klientů dluhové poradny, kterou sama provozuje, a tipů na pomoc v tíživé finanční situaci měla několik. Dalšími kandidáty na výtěžek z tohoto veletrhu byly třeba ukrajinské maminky, které sem prchly před válkou. Nakonec jsme se rozhodli, že vybereme někoho z Přerovanů. K výtěžku ovšem přispěli i 3 známé osobnosti města Přerova. Lenka Chalupová, Martina Kinstlerová a Sandra Švédová, jejichž kabelky se v závěru veletrhu vydražily. Tyto kabelky pomohly určitě, protože tady zdobily po celou dobu ten veletrh. Kabelky se vydražily dohromady asi za necelý 2500, všechny, které tam byly. Nejvíce kabelka od paní spisovatelky Chalupové, ale i kabelky od ostatních vlastně dárkyň, tak se dražily a bylo to docela i zábavné, protože se zapojili i všichni organizátoři, a kteří si možná vyhlédli tu svoji kabelku a chtěli přispět. Symbolický šek s výtěžkem si tento týden přišla osobně vyzvednout paní Jana, také proto, aby se setkala s organizátory a poděkovala. Bych chtěla vzkázat, že jste byli nejúčastnější, co jste mohli být. Výtěžek vlastně bude využít na jeho sportovní vyžití, aby mohl mít zaplacené příspěvky a také na sport, kde mu ještě chybí nějaké sportovní potřeby, jako jsou chrániče na kolena, chrániče na lokty, sportovní boty, které potřebuje. Pro mě to bylo velké překvapení, když jsem obdržela telefonát včera a jsem tomu ani nechtěla věřit, že jsou kolem nás tak hrozně hodní lidi s velkým srdcem. Děkujeme ještě jednou moc. Kabelkový veletrh za dobu svého konání pomohl mnoha lidem a úhrnem dokázal přispět 100 tisíci. Letos se v Přerově konala jeho znovu obnovená premiéra a vedení Galerie Přerov připustilo, že by se akce v příštím roce mohla znovu opakovat.
Velká voda, která se prohnala Přerovem před 3 týdny, se kromě zahrádkářských kolonií podepsala i na stavu dětského hřiště na Velké laguně. To je kvůli nánosům naplavenin až do odvolání uzavřené. Podle Tomáše Lolka, ředitele technických služeb města Přerova, hřiště musí projít revizemi, úpravou dopadových ploch, které jsou stále velmi podmáčené, a zřejmě i výměnou herních prvků. S obnovou dětského hřiště vzhledem k nastávajícímu ročnímu období se počítá až na jaře. Přerovské hradby a socha Neptuna v ulici Podvaly jsou opět vidět i posetnění. Po několika měsících, kdy se nořily do tmy, je nasvětluje 12 světel. Ty společně s rozvody procházely od srpna opravou. Tentokrát nestačilo pouze vyměnit rozbitá světla. Problémy vycházely z opravdu havarního stavu, kterým se to jak to osvětlení, tak to vedení nacházelo. Bylo to už letité, takže jsme se snažili získat informace o tom, jak kde ty závady jsou. Začalo se od rozvaděče, který se přesunul z prostoru pod hradbama. Další fáze byla náhrada havarního stavu té kabeláže, která se dala do patřičné chráničky, tak aby bylo zamrazené nějakým působením jiných vlivů. Potom následovala výměna 12 svítidel, které vykazovaly poruchovost, takže ty poruchy byly odstraněny. Stávající svítidla byly zrepasovány, což byla ta levnější varianta. Následně se připravuje poslední fáze, a to by měla být světla, včetně kabeláže, podle toho, co najdeme za závady ve Fortně. Celková ta oprava zatím stála někde kolem 320 000, no a provádíme ji s odbornou firmou. Jak dále Petr Školout pro televizi Přerov uvedl, světla jsou stejně jako celé veřejné osvětlení napojena na astronomické hodiny. Jejich rozsvícení je tedy odvislé od doby stmívání. V úterý 8. října zavlála na přerovské radnici sokolská vlajka a věž zámku byla nasvícena v barvách trikolóry. Tímto si město připomenulo památný den sokolstva, který je vzpomínkou na tragické události z roku 1941, kdy zastupující říšský protektor Reinhard Heydrich rozpustil Českou obec sokolskou, kterou nacisté považovali za nejnebezpečnější domácí organizaci a která v masovém měřítku napomáhala domácímu odbojovému hnutí. V noci ze 7. na 8. října při takzvané sokolské akci zatklo gestapo všechny sokolské představitele z ústředních žup i větších jednot. U této příležitosti uspořádali přerovští sokolové vzpomínkovou akci. U pamětních desek umístěných na Přerovské sokolovně si připomněli i sokolské oběti nacistické i komunistické perzekuce. Na závěr společně s dětmi pustili na řece Bečvě pod Tyršovým mostem sokolská světla, symbolické lodičky ze skořápek ořechů, osvětlené plamínky svíček. Tradiční osvětová akce s názvem Den pro duševní zdraví se uskutečnila dnes, tedy ve středu 9. října na náměstí Přerovského povstání v Přerově. Akci, jejímž cílem je představení práce organizací, které se duševnímu zdraví v našem regionu věnují, a také destigmatizace duševních onemocnění, navštívili desítky lidí. V připraveném zázemí se seznámili s prací terapeutických dílen, službami jednotlivých institucí i nejběžnějšími duševními potížemi. V rámci dnešního dne pro duševní zdraví jsme se v rámci celorepublikové akce, která má už 35. ročník týdnů pro duševní zdraví, připravili několik souběžně probíhajících akcí. Tady na náměstí Přerovského povstání bude probíhat prezentace dvou pořádajících organizací, to je psychosociální centrum s denním stacionářem s psychoterapeutickou péčí a obecně prospěšná společnost duševní zdraví. Zároveň bude v Centru duševního zdraví probíhat Den otevřených dveří. Lidé si také mohli prohlédnout výstavu instalovanou v obchodním centru Galerie Přerov. Další část programu proběhla v Peť Café v Jiráskově ulici. Místo tradiční přednášky o duševním zdraví se organizátoři tentokrát rozhodli pro besedu. V minulých ročnících jsme zjistili, že nám nezbývá už dostatek času na besedu a na diskuzi o problémech, které ty účastníky nejvíce zajímají. Tak jsme se rozhodli dát největší prostor právě diskuzi, a že prostě přichází otázky, přichází náměty přímo na místě. A je to takový přirozený způsob, jak se dostat k tomu, co opravdu lidi zajímá. Duševní onemocnění je podle pořadatelů stále tabuizované téma, o kterém se otevřeně nemluví. Cílem akce je proto zbavit veřejnost předsudků.
Vývoj nezaměstnanosti v jednotlivých okresech Olomouckého kraje byl v září podobný jako v předcházejícím měsíci. Ve většině z nich nezaměstnanost opět vzrostla. Jedinou výjimkou byl okres Přerov, kde se počet uchazečů o zaměstnání snížil o 55 osob a byl tak jedním z 10 okresů v zemi, kde meziměsíčně nezaměstnanost klesla. Přesto Přerovsko v tabulce nezaměstnanosti drží poslední příčku s hodnotou 4,7%. Lidí hledajících v našem okrese zaměstnání bylo v září 4046. Zároveň má Přerov spolu s Olomoucí nejnižší počet uchazečů na jedno volné pracovní místo. Na jednu nabízenou pozici připadá v průměru 1,9 uchazeče. Nezaměstnanost v Olomouckém kraji vzrostla již čtvrtý měsíc po sobě. Zářijový nárůst ale není nijak neobvyklý a objevuje se prakticky každý rok. Podle ředitele krajské pobočky Úřadu práce České republiky v Olomouci Vlastimila Přidala je způsobený zejména přílivem čerstvých absolventů středních a vysokých škol do evidence Úřadu práce. Zatímco na konci srpna úřad práce evidoval celkem 592 nezaměstnaných absolventů škol, během září se jejich počet zvýšil na 1010. Podíl absolventů škol na celkové nezaměstnanosti se tak zvýšil na 6%. Operní pěvkyně světového formátu Gabriela Beňačková zahájila v pondělí 7. října gala koncertem v Městském domě Přerov letošní ročník abonentního cyklu Setkání žánrů. Přerované tak měli jedinečnou možnost slyšet vynikající sopranistku, která vystupuje na předních světových operních scénách, jako je například La Scala v Miláně, Metropolitní opera v New Yorku nebo Vídeňská státní opera ve Vídni. Společně s ní se představil tenorista s nezaměnitelným hlasem Jakub Pustina a moravské klavírní trio. Na slavnostním zahajovacím gala koncertu v pondělí 7. října vystoupila se svým kolegou Jakubem Pustinou legendární sopranistka Gabriela Beňačková, která reprezentuje Českou republiku na nejprestižnějších světových operních scénách. Nikdy jsem nebyla v Přerově a jsem moc ráda, že budu zpívat a že jsem tady pozvaná a jsem moc šťastná, že jsem tady mezi vámi. Posluchači měli v Přerově jednu z posledních možností slyšet Gabrielu Beňačkovou jako Jenůfu, Rusalku nebo Mařenku. Se svou pěveckou kariérou se loučí. To je rozlučkový rok a myslím, že už mám požehnaný věk na to, abych skončila. Zpívám 54 let a bylo to pro mě štěstí, že mě vzali do Prahy a že jsem Mařenku a Rusalku a Jenůfu a celou českou tvorbu zpívala. A ty díla jsou přenádherná, takže já jsem byla ráda, že to můžu pak prezentovat dál ve světě. Vůbec první koncert abonentního cyklu Setkání žánrů v Přerově, který si klade za cíl popularizovat různé hudební žánry, proběhl v říjnu roku 2020. Abonentní cyklu Setkání žánrů jsme zaváděli v trochu nelehké době po covidové. Tento nápad vznikl vlastně při jednání s agenturou Globart, kdy se mi líbil koncept setkání vážné hudby, jazzové, populární, rockové. Náš koncertní cyklus Setkání žánrů věřím, že oslovuje všechny hudby milovné Přerovany a cílem je propojit jak klasickou hudbu, tak i hudbu například rockovou, protože třeba na dnešním koncertě to bude samá klasika, ale na závěrečném koncertě zazní jak klasická hudba, tak i rockové pecky v podání 4 úžasných violončelistů. Všechny ty hudební aranže jsou zahaleny v tom klasickém hávu. Od nás nikdy nečekejte ty obrovské decibely, ale jenom obrovské emoce. V průběhu let se nám podařilo získat nebo nalákat letošním rokem 122 abonentů. Moc si toho vážíme a čekáme, že se ještě rozšíří ty řady těch abonentů. Nicméně vážíme si i lidí, kteří chodí na samostatné koncerty. K abonentům patří například Zuzana Geroldová z Přerova, která si společně se svými přáteli nenechá ujít žádný koncert. Letos se přiznám, že nás je 24. Takže velká parta, moc se nám tady líbí. Vidíte, už tady jsme dopředu, aby jsme to všechno probrali, přečtli si program, co nás čeká. On je každý jiný a všichni jsou pěkný, takže asi těžko bych vypichla jeden. K pravidelným návštěvníkům patří i Hana Netopilová z Kojetína. Protože jsou to úžasné koncerty, zajímá nás tady tato hudba, zajímá nás divadla, zajímá nás všechno. Také Zdeněk Zicha si koncerty v Městském domě oblíbil. Máme abonentku, jsme jako pravidelní návštěvníci. Je to pestré, ano, takže těžko říct, vybrat si, jo, líbí se.
Propojovacím článkem všech ročníků setkání žánrů v Přerově je moravské klavírní trio, v němž působí přerovská rodačka Jana Ryšánková. Já mám vždycky velkou radost, když se sem můžu vrátit. Na Přerov mám moc pěkné vzpomínky, samozřejmě na svoje začátky na základní umělecké škole u paní učitelky Gabriely Gregorové. No a k tomuto sálu konkrétně mám takovou jako citovou vazbu, protože tady jsem absolvovala svoje taneční. A sál je krásný, klavír je tady perfektní, takže se sem ráda vracím. Přerov má tu obrovskou devizu vašeho úžasného sálu se skvělou akustikou, kde vyzní jak hudba klasická, tak i hudba jiných žánrů. Další koncert v rámci setkání žánrů se uskuteční v pondělí 2. prosince, kdy od 19 hodin zahraje Vilém Veverka Trio Plus. Na tradiční výlov Tovačovského hradeckého rybníka se lidé mohou těšit už o nadcházejícím víkendu, tedy v sobotu 12. a v neděli 13. října. Očekávaná podzimní akce zahájí v 8.30 na hrázi rybníka a každý den potrvá do 16 hodin. Na výlov do Tovačova každoročně zamíří tisíce návštěvníků z celého Přerovska. Divácky nejvíce atraktivní je především zatahování sítí, ale atmosféru akci dodává i bohatý doprovodný program a zejména pak čerstvě připravené rybí pochoutky. V nabídce budou jako obvyklé rybí hranolky nebo smažené a uzené ryby. K poslechu budou hrát šediváci, děti si užijí zábavné atrakce a zájemci mohou navštívit i Tovačovský zámek. Kinohvězda promítá ve čtvrtek v 10 hodin film podle skutečného příběhu mafiánského bose Mikuláše Černáka, Miki. V 17.30 se hraje drama Rok vdovy a v 19.30 následuje šokující satyra Substance. V pátek v 15.30 se hraje animovaný film Transformers 1. V 18 hodin Rok vdovy a ve 20 hodin by si příznivci heavy metalu neměli nechat ujít hudební film Sabaton. V sobotu v 15.30 kino promítá film Transformers 1, v 17.30 následuje drama Rok vdovy a v 19.30 Substance. V neděli v 15.30 se děti mohou těšit na dobrodružný příběh o zatoulaném kříženci Malý velký pes. V 17.15 se promítá životopisný film Lee, fotografka v první linii, který vypráví o odvaze, ztrátě a hledání vlastní identity. V 19.45 následuje drama Rok vdovy. V pondělí 14. října v 19 hodin program nabízí film Substance. V úterý v 19 hodin se hraje Rok vdovy. Ve středu v 19 hodin se milovníci filmového plátna mohou těšit na předpremiéru dokumentu s besedou Jaroslava Duška Tajemství smrti. Pondělní duel 9. kola Maxaligy v Přerově byl ve znamení moravské bitvy se Vsetínem, a tedy reprízy čtvrtfinále play-off. Zubři postrádali nově útočníka Daniela Indráka, trenér Mikeska se tak rozhodl pro zamíchání prvních dvou formací. Favorita to však nezaskočilo. První třetina patřila jasně hostům, kteří se ujali vedení 2-0 po trefách Prokeše a Smetany. Zubří zlepšení ve druhém dějství znamenalo snížení z hokejky Matouše Kratochvila. Naděje přerovských však sebral povedený vstup do třetí třetiny. Valaši po brankách Brože a Hořanského vedli už 4-1. V závěru při hře v 6-4 snížil Roman Pšurný. Další hra bez brankáře už ale zdramatizování nepřinesla a zubři tak padli 2-4.
první třetina strašně moc respektu, nevím z čeho, ale byl tam, samozřejmě soupeř si respekt zaslouží, ale zdravej ne takovej, takže tu jsme prohučeli. Druhá třetina byla lepší, když podle mě tam bylo pár faulů, které nebyly potrestané z naší strany, takže dneska můžeme být happy a dostali jsme se na dostřel, 2-1 bylo fajn, zlomil nás naprosto zbytečný gól na 3-1, hned v zápětí 4-1 bylo v podstatě po zápase, zkusili jsme udělat nějaký show pro lidi, vyšlo to na 4-2, ještě jsme doufali, že dotlačíme jeden, bohužel, kluci si vyzkoušeli dlouhou 6-5, fajn, respekt. Jednoznačně první třetina, tam jsme, nevím z jakého důvodu, prostě nehráli. Možná, že jsme ještě byli šťastní, že jsme tekli jenom 2-0, protože to určitě mohlo být víc a prostě nehráli jsme 60, hráli jsme 40, potom ty dvě třetiny byly 2-2, ale první třetina nás stál dneska zápas. Ikonu přerovské ofenzívy mohlo těšit alespoň to, že gól do svatyně Fina Lipiejnena byl s tou trefou Pšurného v dresu Zubrů. Nevěděl jsem to vůbec, až mi to tady řekla teď Míša, tak... Nevím, co k tomu říct, no, jako moc toho radost nemám, protože samozřejmě jako po prohraném zápase bylo by to lepší, že jsme vyhráli, no, tak asi, jestli jsem měl 90, tak snad je ten, tu jednu šmudlu za sezónu jsem, bych tam asi dal, no, tak zkusím 200. Extraligová domácí premiéra volejbalistkám Přerova nevyšla. Olymp Praha v sobotu v městské sportovní hale dominoval a povolil domácím 18, 17 a 20 bodů. Zahrál za mě velmi dobrý volejbal, nechyboval téměř, výborný výkon brancůzský, Učka, dobře odserviroval, povídal se to na přihrávce, nedal nám moc někde dneska šanci, jsme možná mohli být trošku ukázněnější v obranách a odvážnější, co se týče směru útoku, ale ten výsledek odpovídá tomu, co jsme dneska viděli. Pár balonů jsme zkoušeli vybojovat, ale pak nás srazila vždycky nějaká chybka, takže bohužel dneska soupeř byl lepší. Vrátit se na vítěznou notu z extraligové premiéry v Ostravě a pohárového triumfu s Frýdkem zkusí Hanačky v sobotu na palubovce největšího adepta na titul Prostějova. Předpověď počasí středeční premiérové zpravodajské vysílání televize Přerov uzavřela. Prožijte příjemný zbytek dne. Naviděnou.